Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek 10. září 2020 a my začneme naše putování na Parlamentních listech a přečteme si velmi smutný článek, který pojednává o tom, jak bídně končí české brambory. Já vám přeji příjemný poslech. České brambory konec. Markety dají pěstiteli jen almužnu. Čechům je dovezou raději z Německa, Francie, Egypta. Je to rozhovor. 5 až 6 korun za kilogram brambor. Takovou maximální částku dostávají zemědělci. Realitu v obchodech vidíte sami, přičemž červená linie je 3,50 korun za kilogram. Tam už se prodělává. Bramborářská velmoc jsme byli. Dnes se sem dovážejí hlízy z Německa, Francie, dokonce i z Izraele. No a pak nechutné egyptské, které možná šmakují v místě jejich původu, Nizozemsku, ale nám rozhodně nikoliv. Koronavirus zapříčinil i přebytek hranolek, kterých se producenti převážně z Beneluxu nemohli pořádně zbavit, takže se poměly bioplinky a tamní státy poskytly zemědělcům náhrady. To není science fiction, ale realita současné doby. O bramborách v rozhovoru pro Parlamentní listy hovoří ředitel významné české šlechtitelské společnosti Vesa Velhartice, inženýr Viktor Kopačka. Brambory nebyly v posledních letech pro zemědělce nijak populární. Je to už dnes jinak? Ono je to poslední roky přibližně stejné. V České republice se jich pěstuje stále zhruba stejná výměra. Někdy je to o nějaký ten hektar méně, jindy více, někdy je více brambor na zpracování, jindy zase konzumních. Díky bohu už alespoň plocha neklesá, jak se čekalo, když jejich pěstování přestalo být pro zemědělce zajímavé. V minulém i předminulém roce byly výkupní ceny pro zemědělce celkem dobré, ale zase byly naopak nízké výnosy. To se ale samozřejmě nedá srovnávat s dobou před třeba 20 než kvůli 30 lety, říká redaktor. Velké procento brambor se dnes dováží ze zahraničí. Logické je to u těch nejranějších, když tuzemské od bramborářů ještě nejsou, to je pochopitelné. Když chce někdo rané brambory v dubnu nebo květnu, musí tedy sáhnout po dovozových, protože je v této době samozřejmě nevypěstujeme. Horší ale je, že se dovážejí i v době, kdy je jich z naší produkce dostatek. Dovážejí se hlavně pro balící centra, která mají své dodavatele v zahraničí, a také se dováží i velké množství výrobků z brambor. Je to tedy otázka ceny a dotovaných brambor, že? Určitě, zvláště když jsou někde přebytky, tak je dokážou za velmi nízkou cenu dovést právě k nám. V některých zemích jsou třeba i lepší podmínky, takže u brambor dosáhnou lepší kvality. Zde je třeba hovořit o vnější kvalitě hlíz, tedy o jejich vzhledu, hladkosti slupky a podobně. Vnitřní kvalita je dána konzistencí, varným typem, barvou dužiny, po uvaření a především chutí, a ta je ve většině případů u tuzemských brambor lepší. Je pravda, že v supermarketech se hlavně prodává vnější kvalita, kdy brambory musí být po zabalení vzhledné. Zmiňovanou vnitřní kvalitu pak zjistí spotřebitel doma po uvaření a tam si myslím, že nemusí být až tak spokojen, protože dost často bývá horší. No a když tam brambory myjí, tak dlouho nevydrží, ty jsou určeny k okamžité spotřebě, že? Ano, umyté brambory jsou náchylnější k chorobám hlíz. Navíc v supermarketech jsou brambory celodenně pod osvětlením, což jim nedělá dobře a rychle zelenají. Ale při dobrém skladování vydrží také dlouho do jara, byť jde i o takzvané staré brambory.
Je řada odrůd, které se dají skladovat velmi dobře až do jara a jejich kvalita neklesá. Jste významným pěstitelem a šlechtitelem brambor nejen pro Českou republiku, ale i zahraničí. Není zvláštní, že se ty vaše odrůdy dodané do zahraničí nám pak vypěstované vrátí zpátky, třeba v případě Egypta? Naše odrůdy se přímo ze zahraničí nevozí, protože balící centra jsou navázána na zahraniční firmy, které mají svoje odrůdy. Také se sem často dovážejí brambory, které jsou významně levné, takže na nich nejen balící centra, ale i markety ještě více vydělávají. Po České republice dodáváme brambory spíše do menších prodejen a pokud vyvážíme sadbu, tak se sklizeň zase v zahraničí spotřebuje. Vy produkujete i červenoslupké odrůdy, ale zákazník je zatím poměrně asi konzervativní. Češi jsou opravdu více konzervativní. Je tu zvykem u konzumních brambor žlutá dužnina a žlutá slupka. Čím sytější žlutá, tím lepší a ty ostatní barvy nejsou pro nás tak sympatické. Jako přílohový brambor tedy vítězí odrůda se žlutou slupkou a sytě žlutou dužninou. Starší lidé si pamatují, že odrůdy s červenou slupkou se používaly na výrobu škrobu. Říkali jim škrobáky. Byly to brambory s hrubou konzistencí, silně moučné a při vaření se rozpadaly. Dnes to ale vůbec není pravda a může to být i naopak. U těch červenoslupkých brambor, když se hlíza za syrova oloupe, tak nikdo pak nepozná, že měla červenou slupku. Když se uvaří ve slupce, tak je pod slupkou trochu červený nádech od červeného přírodního barviva obsaženého ve slupce, takže to pro někoho nemusí být hezké. Samozřejmě i my máme takové odrůdy a jsem přesvědčen, že jsou chuťově velmi dobré a také dobře se pěstují. Ony třeba na první pohled nevypadají tak výstavně, ale zase o to více chutnají. Alfou i omegou je cena. Kolik dnes dostávají zemědělci za kilo brambor? Letošní rok je pro pěstování brambor příznivější, a to z toho důvodu, že bylo přes léto dostatek vláhy, takže očekáváme vyšší výnosy než v minulých letech. Na druhou stranu však byly problémy se silným tlakem plísně bramborové. Pokud někdo dostatečně neošetřoval, mohla se plíseň proplavit na hlízy a způsobit jejich hnití. Vždy, když je dostatek brambor, jejich cena klesá. Zemědělci se v tunových prodejích dostávají na cenu mezi 5 až 6 korunami za kilogram. Při dodávkách na balicí centra dostávají ještě výrazně méně. Takže cena na pultech za 22 až téměř 30 korun je poměrně dost, říká redaktor. To je určitě hodně. Nyní jsou již brambory v akcích na marketech i za 7 korun. Otázkou je jejich kvalita. Většinou se však cena pohybuje mezi 12 až 15 korunami. Myslím, že se ceny ještě o něco sníží. Musíme si ale uvědomit, že ceny v obchodech jsou několikanásobně vyšší než ceny, které dostávají zemědělci. V loňském roce se konzumní brambory prodávaly od zemědělců za cirka 7 korun a v obchodech pak byla cena i přes 20 korun. Vyplatí se tedy brambory pěstovat, nebo to, jak se říká, nula od nuly pošla, nebo tam bude nějaký malý zisk? Záleží na výnosech a množství tržního zboží, které se z dané partie vytřídí. A samozřejmě na nákladech na pěstování. Cena, kdy zemědělec nevydělává ani neprodělá, je tak asi 3 koruny 50 za kilogram. Pokud je to méně, tak prodělává a nevracejí se mu vložené náklady. Před několika týdny až měsíci se hovořilo o tom, že v zemích Beneluxu jsou mrazírny plné hranolek. Snažili se je dostat za každou cenu dál na východ. Je to pořád? Uvolnili se sklady? Nebo nás drtí a válcují?
Ty problémy jsou pořád. Když nejsou v provozu restaurace, nelétají letadla, jsou omezena rychlá občerstvení, tak se ty hranolky tolik nejedí a brambory na zpracování i hotové hranolky přebývají. Myslím, že tyto problémy budou ještě nějakou dobu trvat. Brambory, které zůstaly na západě ve skladech z minulé sklizně a nevědělo se, co s nimi právě kvůli koronavirové krizi, tak ty už nejsou. Zpracovaly se v bioplynkách nebo se zlikvidovaly jinak. Hovoří se o tom, že tamní zemědělci dostali poměrně velké náhrady, takže nebyli zcela nespokojeni. Ani v současné době ještě není situace v normálu. Jsou stále nějaká omezení a opatření, takže se stále hranolků neprodává tolik jako dříve. Jak je vám? A raději nebudu vůbec adresný a zájemci si mohou bližší informace pohodlně přečíst na obalech, když některé reklamy na brambůrky a chipsy jsou deklarované za tuzemské, ale jsou fakticky vyrobeny nebo dovezeny z Bulharska? Nejvíc mi asi vadí, když se na obalu místo producenta dočtete, že je to vyrobeno pro nějaký řetězec a o tom, kdo to kde vyrobil, není ani slovo. Evropa je malá a zboží se převáží sem a tam. Je to škoda, protože v Čechách máme velkého zpracovatele lupínkových brambor a i několik dalších menších a je škoda, že se konkrétně lupínky dovážejí. Také jsou tu velké dovozy z Polska, tak to prostě je. A hranolky minimálně z 80% jsou ze zahraničí. Brambory se tedy hlavně k nám dovážejí asi ze sousedního Německa, že? Ano, a také z Francie se během zimy a jara dováží poměrně velké množství. A co Egypt? To jde spíše o dodávky v únoru až dubnu, pak následuje Itálie, Španělsko, omezené množství se vozilo i z Izraele. Slyšel jsem, že v Egyptě se nezavlažuje z Nilu, ale vodou z artéských studní, které by měly být primárně využité jako zdroj pitné vody pro místní obyvatelstvo. Já tam situaci neznám. Pro nás je problém v tom, že tyto brambory mohou mít bakteriální choroby, které jsou karanténní a mohou se sem zavléct. Také se tam zpravidla pěstují odrůdy, které nám příliš nechutnají. Nejrozšířenější je tam odrůda spunta, která pro nás není příliš chutná. Proto kdo si tyto brambory koupí, tak už je zpravidla příště nechce. Takže to jsou národní specifika a i my tady máme svůj jazyček, říká komentátor nebo tedy tazatel. Je to tak, tahle nizozemská odrůda se pěstuje téměř po celém světě, protože je poměrně vzhledná a dává dobré výnosy. To je její klad, ale pro nás tam určitě chybí dobrá chuť a žlutější dužnina. Nevím, kde spunta chutná, ale u nás rozhodně ne. Otázka na závěr. Jsme bramborový národ. Jíme tyhle hlízy dost? Bramborový národ jsme, i když spotřeba malinko klesá. Češi prostě mají rádi brambory. My jsme ve Velharticích letos zprovoznili bramboromat, to je automat na prodej brambor, a lidé si pro ně opravdu chodí a jezdí. Stala se z toho doslova turistická atrakce, což jsme vůbec nečekali. Lidé si u něj dělají selfiečka, natáčejí se a přitom kupují kila brambor a to nás velice těší. S jeho rozšířením zatím nepočítáme. On je to větší stroj a musí mít zásobu tak 200 až 300 kg brambor na den. To se opravdu vyprodá, takže se brambory musí denně doplňovat a je k tomu tedy potřeba nějaké zázemí. Že by byla republika plná bramboromatů, to určitě nehrozí, ale my tady ve Velharticích jej necháme v provozu až do konce podzimu a můžete si klidně přijít do papírového sáčku nasypat 2 kg brambor a ochutnat naše odrůdy. Tak jste slyšeli, s jakými problémy se potýkají naši pěstitelé brambor a také, že
Dokonce bramborové lupínky dovážíme, byť se tváří jako naše, a 80% hranolek dovážíme a tak dále. A já k tomu přidám ještě jednu nepříjemnou zprávu. Na Facebooku jsem narazila na fotografii, kde je vyfocena naše česká cibule, má to být údajně u Lysé nebo v Lysé nad Labem, která je komplet vyvezena na skládku. Kromě cibule jsou tam i řetkvičky a mrkev, ale tedy na první pohled je vidět hlavně ta cibule a je to opravdu lán cibule. Přičemž se cibule k nám jinak dováží přes půl světa. Teď se podíváme zase na covid, na roušky a především do našich škol. Opět to není příliš povzbudivé čtení. Covid drtí školy. Tolik tragédie kvůli nudli u nosu. Po jednom týdnu. Šikana dětí, konflikty, buzerace. Už nařídili klaunské nosy? Někteří už přicházejí o práci kvůli dětské nudli u nosu. Žáci i rodiče žijí v panice z malého zakašlání, mnozí už skončili v karanténě. Někde vás vyhodí, protože jste z obce, kde byl covid. Veřejnost hartusí i proto, že kolem smrkání a roušek do škol je buzerace až nad hlavu a nehorázný zmatek. Při každé rýmě a nachcípání se strachovat, nechci takto existovat. Mají právo testovat školáky, vztekají se dospěláci. A až si usmyslí, že můžete dovnitř jen s klaunským nosem, poběžíte si pro bambuly, zaznívá na stránce profláknuté právničky. Jde to až do takových absurdit, že než aby samoživitelka riskovala u syna, že bude mít kvůli nachlazení každý měsíc 10denní karanténu s domácí školou, radši ho nepošle na střední školu. Podtitulek: ředitelé nad zákon, díky rýmičce, tři tečky. Ještě předtím, než bylo dnes vydáno opatření o povinných rouškách, si někteří rodiče stěžovali například ve skupině práva dětí a rodičů v kontaktu se zdravotnictvím, školstvím a státem. U nás ve škole je zavedeno opatření, že dítě s lehkou rýmou musí být v roušce celý den, ve všech prostorách školy a jeden den po nemoci také. Je to čistě výmysl ředitele. Žádné nařízení od kohokoliv jiného. Taky nevím, jak to řešit, jestli je to v pořádku, ale nelíbí se mi to. Popsala maminka Šárka Nejedlá a dodala: chápu, že jiné školy pošlou dítě kvůli kýchnutí klidně rovnou domů a můžu být vlastně ráda, že ve škole vůbec můžou s rýmou být, ale sedět celý den v roušce je pro mě tedy naprostá šílenost a nedokážu to zkousnout. Že jedno kýchnutí skutečně znamená totéž, jako mít na sobě šarlatové písmeno, potvrzují ostatní přispěvatelé. S posíláním usmrkanců do domácího léčení se roztrhl pytel. Špatně to dopadá na rodiče mladších žáků. Já se na to fakt vykašlu. Měla jsem nastoupit do práce a u staršího ve škole případy covidu, tak nemůže do školy, jelikož má trošku rýmu a zakašlal. Bědovala dnes na stránce Klubu svobodných matek samoživitelka Markéta, že jí poslali domů syna, přestože ve třídě nikdo infikovaný není. A to není vše. A teď jsme se ve školce dozvěděli, že u malého ve třídě ve školce je případ covidu také, tak se čeká na vyjádření hygieny, zda půjdeme do karantény. Úžasné. Radost z nového zaměstnání tak možná půjde vniveč. Do druhé vlny finanční tísně kvůli pouhé nudli u nosu padají i další solo matky. Nejste sama, já nastoupila v červenci a jsem doma kvůli rýmě. Teď u nás propuká též covid, tak se děsím, co bude. Člověk peníze potřebuje, tato situace je zoufalá. Posteskla si maminka Lenka K. Podtitulek: ani nekýchnout a radši ani nebýt odtud.
kam až šmírování, kdo si zakašlal nebo kdo zná někoho s koronavirem, může dospět, ukazuje zkušenost z malé obce na Lounsku. Tam se v létě dostala do karantény malá mateřinka. Od té doby je stigmatem už jen to, že odtud pocházíte a nemusíte přitom ani popotáhnout nosem. V posledním vydání Blšanských listů se starostka Blšan rozepsala, jak jsou občané segregováni v okolních městech jen proto, že pocházejí z obce, kde se v srpnu vyskytl COVID-19. Zákazník žádající v podbořanském salonu kadeřnické služby nebyl obsloužen, protože je z Blšan. Dítko, které se vrátilo s rodiči z dovolené až v době, kdy už byla školka uzavřena, nebylo přijato do náhradní mateřské školy, protože je z Blšan, uvedla starostka Dagmar Břehovská. Buzeraci či dokonce vyloučení si tak tvoří i lidé mezi sebou. Ve zmíněných Podbořanech, pod které Blšany samosprávně spadají, nám 14-letá dívka L sdělila. Ve škole se na sebe spolužáci dívají divně, když někdo zakašle nebo zasmrká. Když jsem šla ze školy domů, bála jsem se vytáhnout kapesník, aby to nikdo neviděl. Jenže mamka mi vynadala, že když si nudle natáhnu do hlavy, tak pak o to víc budu nemocná. Tohle bylo v pondělí. Dneska už je to dobrý, pila jsem bylinkové čaje, kloktala a tak. Občas prostě člověk smrká, ale brzo to přejde. Svěřila se a dodala, že dneska i se spolužačkami stihli zachytit na Instagramu nejnovější informaci, že od zítřka už musí přijít v rouškách přímo do školy. Strach mezi lidmi panuje. V komunitě Vaše práva ve škole se Helena z Přelouče v souvislosti se svým dítětem vyděšeně tázala. Takže bude třeba 2 roky doma, když odmítnu test, nebo mi dítě rovnou odeberou. Tedy přátelé, to je opravdu strašné. Podtitulek: Zmatek, chaos, nejasnosti. Ani doktoři nic nevědí. Ve skupině se svěřuje Kateřina, další, kdo musel do izolace s dítětem. Měli pozitivního chlapečka ve školce a v karanténě bohužel jsme. V neděli jedeme na testy. Kateřina, která po výzvě o podrobnosti ostatním sdělila, jak to u nich proběhlo. Nám to přišlo od ředitelky SMS-kou kolem 14. hodiny a do hodiny už rodičům volala přímo paní z hygieny. Jak přesně to probíhalo předtím, to nevím, ale ráno kontaktovala učitelka ministerstvo, že byl pozitivní chlapeček ve třídě a do odpoledne už bylo rozhodnuto. Když se kdosi ozval, že testovat děti je tedy pěkná šikana, reagovala Kateřina bezmocně. Kdosi znalý ve skupině rodičům radí, aby ani CRP u pediatra nenechali prckům dělat a výtěr na streptokoka také ne. Hlavně, že furt tvrdí, jak vše funguje. Nefunguje vůbec nic. Mě včera sjela dětská, že mi nevypíše žádanku, dokud jí od hygieny nedám potvrzení o karanténě. Volala jsem na hygienu a tam mi zase řekli, že nic oficiálního dokonce posílat nemusí, ne dokonce, ale doktorce. A aby mi doktorka nedělala problémy, vydali mi žádanku přímo na hygieně. Postěžovala si Kateřina, že se ještě člověk musí v takových chvílích dohadovat s doktorem, který sám neví, co má dělat. Ten Kateřinin zjevně není sám. Jiný přispěvatel konstatoval, na testy posílá jak krajská hygienická stanice, tak i lékaři. A je v tom krásný bordel. Podle Radky, která se zabývá podporou rodičů, je to právě celé strašně zmatené doporučení MŠMT a zjevně ho nijak nekonzultovali s ministerstvem zdravotnictví. Pediatři totiž teď vůbec nechápou, co se po nich vlastně chce. A rozhodně to nebudou dělat bezplatně.
Pak by tedy škola, jestliže chce nějaké potvrzení, měla toto rodičům proplatit, ne? Zaznělo také, že rodiče jsou povinni škole sdělit zdravotní omezení dítěte, ale lékař v tom nijak figurovat nemusí. Stejně jako pro povinný předškolní rok ve školce se k přijetí nedodává žádné vyjádření lékaře, takže opravdu může do školky i školy chodit dítě, které zatím dětského doktora ještě nepotřebovalo a nebylo u něj. Bude jich pár, ale existují. Michaela Veselá ze spolku Společné bezpečí, který spravuje stránku Vaše práva ve škole, se k nudlím také vyjadřovala. Mnohé školy normalizují nápady, jako je měření teploty při vstupu do budovy, zachycení podoby teplotně nevhodné osoby, včetně dětí, na kameru a archivaci tohoto osobního údaje pro nějaké tajuplné účely, což je postup zcela mimo zákon. O různých ničím nepodložených příkazech typu masky nasadit, masky sundat, ani nemluvím. Jakmile začnou školy podrobně sledovat zdravotní stav žáků a nebudou kašel a nudle kalibrovat na základě dlouholetých zkušeností, tak se do té budovy moc dětí nedostane. Domnívá se s tím, co lze do budoucna předpokládat. Ty, které se tam dostanou a párkrát zachrchlají, zase půjdou domů. Znamená to, že jeden z rodičů bude neustále zakleknutý v blocích a připravený dítě vyzvedávat. Já si, vážení přátelé, myslím, že s tím se i počítá, že je to účel, protože bude hodně lidí propuštěno z práce a to znamená, že ten rodič bude moci být s dítětem doma. Otázkou ovšem je, jak na tom bude taková rodina ekonomicky a samozřejmě v zoufalé situaci jsou matky samoživitelky. Tam to může spravit už jen babička a dědeček, ale také je otázka, jak jsou od sebe ty rodiny vzdáleny a jestli prarodiče jsou již v důchodu, jestli ještě nepracují. Je to skutečně velice složitá situace. Podtitulek: Panika kolem testování dětí. Rozhořčených je mnoho rodičů z toho, že by měli své děti posílat na testy. Co když test odmítnu? Co se bude dít? Podle Petry Landy, zakladatelky Juno Moneta, lze kontrolní test u dítěte odmítnout. S tím souhlasila i speciální pedagožka a ředitelka neziskové organizace Duhová cesta Barbora Janoudová. Prostě neudělím souhlas s vyšetřením, následně se ale postupuje, jako by byl test pozitivní a je nařízena karanténa. Prověřovala to prý na lince pražské hygienické stanice. Rodiče totiž očividně ani od svých škol nedostávají úplné informace, jaké jsou další možné postupy. Rozhodně, vážení přátelé, bych nenechala dítě testovat, protože nikdo z nás neví, co v těch testech je. Navíc ty testy jsou bolestivé, alespoň tedy ty, které se dělají na základě výtěru z nosu. Raději být doma v karanténě, než a navíc, jak víme, tak ty testy nejsou vůbec spolehlivé, takže dítě se bude trápit s testem, riskujete kdo ví co a nakonec vás stejně pošlou do karantény, i když dítě žádný covid mít nebude. Takže netestovat a zůstat hold doma, co se dá dělat. Jak život po zahájení školního roku a veškeré nejasnosti kolem testování dětí vnímají rodiny, shrnula u příspěvku Lenka Kupčíková. No, je to takové divné. My třeba teď máme nemocnou dceru. Rýma, kašel, byla i teplota. Nechala jsem ji ze školy doma. Sourozenci chodí, nic jim není. Já už taky smrkám, chodila jsem jedno odpoledne častěji na záchod. A teď co?
Je to korona? Není? To budeme při každé rýmě a nachcípání váhat a strachovat se, že někoho nakazíme? Jak dlouho? Tuto zimu? Jaro? Další podzim? Rozohněla se matka, která by prostě netestovala. Pokud přijde nemoc, léčit jako vždy byliny, sirupy, kapky. Pokud přijdou komplikace doma nezvládnutelné, tak k doktorovi nebo špitál. Pak eventuálně otestovat, co to je, jaký bacil nebo virus. Život s věčným strachem nemá cenu. Věčně sledovat při každém otevření čehokoliv, jakéhokoliv média, čísla nakažených je už na palici. Nechci takto existovat do nekonečna, dodala. Podle právničky Zuzany Candiliota nikdo neví, jaký je správný právní postup, pokud rodič test odmítne. To nikdo neví, protože o tom žádný soud dosud nerozhodoval a interpretací současné úpravy může být 100. Uvedla advokátka, která mimo jiné spolupracuje s Ligou lidských práv. Podtitulek: Rodiče, nenechat si... Teď si dokážete představit, co na hlavu. Podobné emoce řeší rodiče, kteří za prvé odmítají testovat děti nebo za druhé odmítají posílat své ratolesti do školy v roušce. Ve skupině Vaše práva ve škole to vyjádřila například Hana Hromadová. Tady jde ale taky o princip. Pokud chcete být ovce a vůbec neřešit, na co máte právo, tak nevím, proč tu jste. Já si třeba nerada nechávám, víte co, na hlavu, a když to mohu řešit, tak to řeším. Za nás mohl dítě vzít ze třídy klidně rodič při hodině a bez ohlášení a byl to standard. Dnes se nedostane ani do školy a svět není zlejší, je stejný. Někde je asi chyba. Já se omezovat ani buzerovat nenechám nikdy. Jiný diskutér její názor podpořil, nebo až si pak ředitel usmyslí, že rodiče mohou dovnitř pouze s klaunským nosem. Půjdete si koupit červenou bambuli? Ve stejné skupině zaznělo řešení, jak reagovat, když půjde do školy dítě bez roušky. Říkat, že váš zdravotní stav to neumožňuje a že máte výjimku v nošení. Nemají jakékoliv právo vidět razítko a diagnózu. Podtitulek: Může k otci, nesmí k otci? Začátek školního roku je tak stresující, že spouští už hádky i mezi rodiči navzájem. Jde například o situaci, kdy jedno dítě bylo v karanténě u otce. Tam mu nyní končí, ale objevil se covid u matky. Může syn do školy nebo musí opět nastoupit karanténu kvůli matce? Lidé se do matky pustili, že její syn by měl v karanténě zůstat, protože se potkal s pozitivně testovanou osobou. Měla mu být nakázána i přes negativní test karanténa. Pozitivně testovaní jsou v izolaci, kontakty i s negativním výsledkem v karanténě. Mě by spíš zajímalo, jak byste se postavila k tomu, kdybyste odmítla test a váš syn byl pozitivní a nakazil někoho, kdo by na nemoc umřel, vyslechla si žena. Některým připadá na hlavu, že se jako schůdné řešení v jiném případě akceptovalo, že když měla pozitivní test na covid matka s dcerou, tak syna, který byl negativní, poslala k otci. Správně by však ani zdravé dítě nemělo domácnost opustit a přecházet ke druhému rodiči, protože je v karanténě s nakaženými. No samozřejmě, aby to mohl dostat, přece ne? A tak to se pak mohou v té karanténě točit do nekonečna. Podle uživatelky Marušky Novotné je to zřejmě jedno, když napsala: Přijde mi, že akorát dělají, že něco dělají a přitom nastalo neřízené promořování obyvatelstva. A když bude nejhůř, tak řeknou, měli jste nosit všichni roušky, my vám na jaře ukázali, že to funguje, je to vaše odpovědnost, že jste je nenosili. Tak nevím, kde se stala chyba. Takto se mají naše děti ve školách a naše rodiče, nebo tedy jejich rodiče, každopádně naši
mladí spoluobčané, kterým držíme všechny palce, aby tu situaci zvládli. Pojďme se teď podívat, jak je to s rouškou a právem. Na webu České justice 22. srpna vyšel tento článek. Rouška a právo. Ministerstvo zdravotnictví chce lidi nutit, aby nosili opět roušky. I když se jeho představy mění, právní podstata je stejná. Zákon nedává ministerstvu zdravotnictví právo nařídit lidem nosit roušky. S tím se naprosto ztotožňuji. Ministerstvo se opírá o paragraf 69 odstavec 1 písmene I zákona číslo 258/2000 sbírky o ochraně veřejného zdraví, který mu umožňuje uložit zákaz nebo nařízení určité činnosti k likvidaci epidemie nebo nebezpečí jejího vzniku. Jde o neurčité obecné zmocnění, což je rozdíl vůči ostatním zmocněním, kdy zákon výslovně umožňuje zakázat či naopak přikázat výslovně uvedené činnosti uvedeným adresátům, například zdravotnickým zařízením, provozovatelům divadelních představení. Ovšem existuje ústavní zásada, že nikdo nesmí být nucen činit, co zákon neukládá, článek 2 odstavec 4 ústavy a článek 2 odstavec 3 listiny základních práv a svobod. Pakliže žádný zákon výslovně neumožňuje ministerstvu zdravotnictví stanovit povinnost nošení roušek, je narušena tato ústavní zásada, která byla zavedena v reakci na totalitní období do roku 1989, kdy řada povinností byla stanovena pouhými podzákonnými předpisy. V případě roušek dokonce ministerstvo zdravotnictví pro stanovení této povinnosti nepoužívá právní předpis, ale opatření obecné povahy. Tím je vyloučena rychlá kontrola ústavním soudem v řízení o návrhu na zrušení právního předpisu, který může podat i skupina poslanců a senátorů, tedy i opozice. U opatření obecné povahy sice není vyloučena kontrola ústavním soudem zcela, ale je vázána na skončení řízení v rámci správních soudů, což může trvat roky. Stanovení určité povinnosti opatřením obecné povahy místo vyhláškou ministerstva omezuje kontrolní práva opozice. Připustí-li se, že ministerstva mohou lidem stanovit povinnost, jež není výslovně umožněna zákonem, pouze na základě obecného a neurčitého zmocnění, že mohou stanovit povinnosti a zákazy za určitým cílem, vyprázdní se ústavní norma, že povinnost lze uložit jen zákonem. To nás vrací před rok 1989 a výkonná moc se stane zdrojem nových povinností. Takové zmocnění je ústavně nedostatečné. Přitom sám zákon o ochraně veřejného zdraví na jiných místech uvádí konkrétní povinnosti, které lze uložit. Pokud by zákonodárce chtěl, aby ministerstvo zdravotnictví ukládalo povinnost nosit roušky, mohl tak učinit. Jestliže tak neučinil, je to vůle parlamentu, že mimo povinnosti v zákoně uvedené jiné uložit plošně neomezenému počtu lidí nelze. Neurčité zmocnění je možné užít ke stanovení povinnosti vůči subjektům v působnosti ministerstva, hygiena, nemocnice. Snad lze připustit stanovení povinnosti individuálním rozhodnutím vůči konkrétní osobě s patřičným odůvodněním. Pokud však ministerstvo ukládá povinnost lidem jen z preventivních důvodů plošně, když samo ve svém semaforu uvádí, že s výjimkou Prahy a okresu Karviná je území Čech, Moravy a Slezska s nulovým či zanedbatelným rizikem nákazy, to bylo k tomu 22. srpnu, kdy ten článek vyšel, jak je to teď přesně ani nevím,
Jde o nesprávný postup. Není vyhlášen nouzový stav, stát je v normálním ústavním režimu. Proto musí být dodržovány požadavky dané ústavou na ukládání povinností. Ve většině případů čínské chřipky nakažení nemají žádné potíže a nemocní mají lehký průběh nemoci. Proto je špatné reagovat přehnanými opatřeními jako na jaře 2020, jež náš stát poslala do dluhové pasti a poškodila řadu lidí. Obvykle se nařízeními státu nutící kupovat nějaké výrobky je zájem o zisk a tlak jejich výrobců a dovozců. Politici musí zvažovat náklady každého opatření i zachovávat ústavu. Bývalý prezident Václav Klaus to v knize Karanténa vystihl slovy. Nelze přijmout zdravotnický absolutismus. Vir čínské chřipky bude procházet populací a její drtivé většině není více nebezpečný než jiné chřipky. Bývalý děkan lékařské fakulty Masarykovy univerzity profesor Jan Žaloudík poukazuje na přehnaná opatření ministerstva zdravotnictví, včetně roušek. Rovněž rektor Univerzity Karlovy Tomáš Zima má podobný postoj. Je nutné vrátit stát do normálního života a nevytvářet atmosféru strachu. Naopak vedení právnické fakulty v Brně zavedlo v červnu a červenci 2020 byrokratická opatření, aby se u státnice nepotkalo 6 studentů, když byly umožněny akce ve vnitřních prostorách pro stovky lidí. Zatímco vysoké školy se v listopadu 1989 staly centrem odporu proti omezování svobody ze strany vládnoucí moci, nyní jsou některé z nich papežštější než ministerstvo zdravotnictví. Ten rozklad nebo analýzu provedl Zdeněk Koudelka, což je jeden z předních právníků našich na ústavní právo. Uvidíme, vážení přátelé, co se bude dít dál, ale myslím si, že snad už to koronavirové šílenství dlouho trvat nebude, i když zase ze dne na den to nepoleví, to určitě ne. A myslím si to proto, jak už jsem o tom hovořila, že jsou léky na koronu, je tady ruská vakcína. Dokonce Rusko vyvinulo nějaký přístroj, který údajně dokáže v nějakém prostoru určit, jestli tam koronavirus číhá nebo nečíhá. Navíc, o tom jsem ještě nehovořila, pozastavili testy britské vakcíny. Jeden člověk měl problémy. Článek je ze serveru pravda.sk. Pro podezření na vážnou nežádoucí reakci pozastavili klinické testy britské vakcíny. Podle firmy jde při testování o standardní postup. Tak tady píší o jednom člověku, který má problémy. Jinde se dočteme, že firma AstraZeneca, o kterou se tedy jedná, takže tam má problémy daleko větší počet lidí, to nevíme, uvidíme. Nicméně to vypadá, že budou muset rezignovat i na tu vakcinaci, pokud se provalilo, že ta AstraZeneca nemá bezpečnou vakcínu. Na druhou stranu se zase objevila zpráva dnes, že nějakou vakcínu, respektive slibné výsledky při vývoji vakcíny má Slovensko, to ale ovšem prozatím testuje na myších, ale vypadá to prý dobře, tak myši mají vyhráno na rozdíl od nás, ale celé to na mě dělá dojem, že ten koronavirus už dlouho používán jako zástěrka nebude. Ono tady jde o hodně především farmabiznisu a farmabiznis, jak víme, krmí americké státní elity. Takže já doufám, že bude zatnut tipec, jak farmaloby všem těmto firmám a zároveň, že se tím i oslabí vliv amerických bažin a ty budou potom snáze poraženy. Na druhou stranu zase USA, i když
vyhraje Donald Trump, tak ale budou potřebovat někým být financovány, protože jim to bude nějakou dobu trvat, než se trochu vzpamatují z toho, co se svou ekonomikou provedli. Takže uvidíme, ale pokud se týká koronaviru, tak jsem docela optimistická, protože totiž včera měl tiskovou konferenci Robert Fico na Slovensku. A poslechněte si, co řekl na adresu covidu nebo koronaviru. Je to len a len bohapusté zjišťování informací. To je jednoducho už tak trápné. Je to trápné, oni vůbec se nezaberají pandemiou. Oni chcú vědět, kdo s kým telefonoval, aké mal kontakty a všetko ostatné okolo toho. Už si to konečně začíme všetci, prosím vás, uvedomovať. Ja to tu poviem a môžete zase povedať, že šírim konšpirácie, neviem čo všetko. Pandémia je akorát tak dobrá na to, že malá skupina ľudí na svete získava totálnu kontrolu nad celým svetom, pokiaľ ide o informácie, o nič iné. A je to, čo sa deje na Slovensku. Prvý pokus nevyšiel vláde, lebo išlo o stopovanie SMS-iek a telefonických rozhovorov, je pozastavená účinnosť zákona. My to znovu teraz ideme atakovať na ústavnom súde. Prosím vás, čo toto pomôže v boji proti pandémii, že to je za nezmysel. Je to len a len snaha vedieť čím ďalej, tým viac informácií, opakujem informácií o nás, o všetkých, kto kde bol, čo platil, ako platil, kedy platil. Teraz nehovorím samozrejme o tomto zákone, to sa netýka platobných kariet, ale viete, že hodnotou je dnes celý svet. Ja sa domnievam, ja to zopakujem ešte raz, že úplne treba otočiť prístup pandémii. Úplne ho treba otočiť. Nemôžeme riešiť veci tak, že si títo naši členovia vlády vypočujú názor expertov, ktorí síce môžu mať odborný názor, ale oni neriadili nikdy štát. A na základe názoru týchto profesionálnych epidemiologov, oni rozhodujú o fungovaní štátu a prijímajú sa v nezmyselné rozhodnutie. Ako som uviedol, tak v škole sedieť nemôžu, ale večer v bare môžu sedieť. Tak potom stráca to akúkoľvek logiku. Úplne by som otočil prístup pandémii. V tomto okamihu by som sa pýtal, aké sú skutočné náklady na životoch, pokiaľ ide o pandémiu. Čo sa vlastne deje? Sú tie údaje presné, nie sú tie údaje presné. Niektoré krajiny začínajú hovoriť, že už neuvádzajú ako dôvod úmrtia COVID, ale hovoria o úplne iných príčinách úmrtia, lebo COVID sa často používa ako dôvod úmrtia len preto, aby sa zväčšoval strach z tejto pandémie. A strach je najlepší spôsob, ako riadiť štát, ako riadiť celý svet. To je jednoducho veľmi je to tak, ako je. Chcem preto povedať, že v prípade pandémie, keby som bol predsedom vlády, absolútny dôraz na štartovanie ekonomiky. My musíme štartovať ekonomiku, riešiť veci. Musíme držať nejakú mieru disciplíny medzi študentmi. Samozrejme pri elementárnych podmienkach ochrany zdravia. Tak snáď lepšie dokážem pracovať so žiakom v základnej škole, keď ho tam mám, viem ho aj poučovať o nosení rúška, o hygiene, o všetkom, ako keď ho nechám doma. Snáď lepšie viem pracovať vysokoškolákom, keď ho mám na univerzite a mu vysvetujem, čo je dôležité, ako ho nechám doma pri počítači a potom si večer chodí po baroch a po diskotékach. Veď je to úplne otočené na hlavu. Ak urobia ďalšie rozhodnutia, ktoré pôjdu proti ekonomike, táto krajina klakne na kolena. A to jednoducho je fakt. Ak to nechce vidieť Matovič, tak prosím pre Boha, nech to aspoň vidia ľudia, ktorí sa niečomu rozumejú. Táto krajina klakne na kolená, ak vláda bude ešte prijímať rozhodnutia, ako prijala v období, povedzme, posledných troch alebo štyroch mesiacov. Nie je možné si predstaviť, že by uvažovali o zatvorení škôl. Nie je možné. A samotný príklad právnickej fakulty Bratislave je šokujúci a šialený, nepochopiteľný a nezmyselný. A nech netárajú, že to robia preto, lebo vraj sa boja študentov na internáte. A ostatní študenti z iných škôl nie sú na internáte? To znamená, že lekári, ktorí chodia do školy a bývajú na internáte, tí neštíria pandémiu, ale právnici tí šíria pandémiu. To sú nezmyselné veci. Preto otočiť treba. Úplne sa treba starať o štát, o ekonomiku. A v rámci toho príjmať normálne, racionálne rozhodnutia na ochranu zdravia a života. Slyšeli jste poměrně ostré a také jasné a pregnantní vyjádření pana Roberta Fica ke koronaviru a domnívám se, vážení přátelé, že pokud to takto pojmenoval pan Fico, takže už minimálně určitá fáze toho covidu je odepsaná, protože v opačném případě, pokud by překročil míru nějak významně toho, co si může dovolit, tak by byl naopak odepsaný pan Fico a on je natolik zkušeným
politikem, že by se určitě nenechal unést a neříkal by něco, co si nemůže obhájit. Zkrátka dobře, řekl to záměrně, podle mého názoru. Čili by to mohlo znamenat, že ten covid pomaloučku, polehoučku bude končit a už by mohly být, na to bychom se velmi těšili, hnáni k zodpovědnosti ti, kteří to všechno spískali. Všichni doufáme, že na své si přijde zejména Bill Gates a další a že přes ně se dostaneme i ke Clintonovcům a jejich spolupracovníkům a pohůnkům a že už konečně se bažiny začnou alespoň trochu vysoušet. Uvidíme, co z toho bude. Je to nesmírně zajímavé, to, co Robert Fico řekl o koroně. Pan Babiš se také snažil, ale tento řekl mnohem méně razantně. Před několika dny ten přišel s tím, že ano, roušky, ale že je budeme jenom doporučovat, že nikoho nebudeme nutit k tomu, aby je nosil. No a vidíte, hned na to asi dva dny další srážka vlaku a dneska opět jedna. Vy si asi myslíte, že to nesouvisí, ale já se obávám, že tyto věci doopravdy souvisí. Necháme se tedy překvapit a budeme doufat, že to šílenství co nejdříve skončí a nebo že lidé udrží nervy na úzdě, což by nebylo tak obtížné, pokud by většina lidí věděla, o co se ve skutečnosti jedná, že je to prostě hra, že je to zástěrka ekonomické krize, že je to odvedení pozornosti od těch skutečně důležitých procesů, které ve světě probíhají, a to je především boj s bažinami a zároveň předávání nebo přenos centra koncentrace řízení z Velké Británie a ze Spojených států amerických do Číny. Kdyby toto lidé věděli, tak by byli klidnější, určitě by reagovali klidněji. Bohužel jich to ví jenom nějaká menší část. Teď se podíváme ještě na jednu velice zajímavou informaci, opět ne zrovna potěšitelnou, nicméně to všechno souvisí se vším. Na blogu, na serveru Avastu předevčírem vyšel článek: začne všudy přítomný dohled narušovat naše základní práva. Zatímco v lednu unikl na veřejnost dokument, ve kterém Evropská unie zvažuje zákaz technologie na rozpoznávání obličejů, v tomto týdnu se k nám dostala naprosto opačná zpráva. Do konce roku budou novou technologii využívat čeští kriminalisté. Na konci roku 2019 přitom předseda ČSSD a ministr vnitra Hamáček tvrdil, že před zavedením tohoto systému by bylo třeba široce o modernizaci diskutovat, neboť naráží na ochranu osobních údajů. Systém umí totiž rozpoznat během několika sekund váš hlas, chůzi nebo obličej a pozor, a to i s rouškou na obličeji. A i kdyby, tak když rozpozná chůzi, tak je stejně doma systém. Využívá k tomu umělou inteligenci. Je to v jistém smyslu zbraň. Když máte psa, tak může být hodný a chránit vás, ale také být zlý a zaútočit. Vždy se musí dodržovat právní úprava státu, který jej používá, řekl Walter Pavlish ze společnosti Cogniware, která systém vyvinula pro novinky, ne že by ten systém byl vyvinut pro novinky, ale ten pán to řekl novinkám. Dodává, že technologii si objednávají především lidé nebo instituce, které potřebují efektivní systém v boji proti různým formám nekalé činnosti. Systém rozpoznávání obličejů už funguje na letišti Václava Havla, kde je 145 kamer, které jsou schopny okamžitě porovnat zachycenou tvář s databází hledaných osob. Přesto nepomohl v roce 2018, to je zvláštní,
zvláštní, že systém asi měl zrovna dovolenou, jestli nebyl unaven a nakažen covidem. Dopadnout turisty z Nizozemska, kteří napadli pražský personál restaurace. Vzpomínáte jistě na ten incident, kdy asi 7 Holanďanů v uvozovkách, nevypadali typicky holandsky, stlouklo chudáka toho číšníka. Museli na ně upozornit až svědci a ostraha z letiště. Otázka, jak se technologie osvědčila na Blízkém východě? Technologie rozpoznávání obličejů v některých zemích už léta funguje. Nejvíce bezpečnostních kamer najdeme pravděpodobně v Číně, kde je jich rozeseto 200 milionů po celé zemi. Systém je navíc i vysoce efektivní. V roce 2018 se například policii podařilo zadržet hledaného muže, jehož kamery identifikovaly mezi 60 tisíci návštěvníky koncertu místního populárního zpěváka. Zároveň si pomocí technologie úřady udržují jasný přehled o denních aktivitách svých obyvatel, především nepřátel vlády. A jsme u toho. Ještě před koronavirovou krizí systém rozpoznávání obličejů zavedlo i Rusko. Systém funguje v moskevských ulicích a nově bude i v metru. Při pandemii pomohl s monitorováním infikovaných a dodržováním karantény, když tak šel například muž Artyom vynést odpadky během povinné karantény, kamery o tom okamžitě věděly. To je zase záškodnictví těch ruských podpindosů, kteří dělají všechno proto, aby lidi znervózněli a aby rozpoutali v Rusku Majdan. To je jenom můj komentář. Podtitulek: Západní přístup k rozporuplné technologii. I státy na západě tuto technologii využívají. Například Spojené státy americké systém rozpoznávání obličejů využívají na letištích, při protestech nebo na hranicích. Některá města se ale těmto novinkám brání. A tak se s technologií nesetkáte například v San Francisco, Somerville nebo Massachusetts. Tato tři města ji raději preventivně zakázala. Toto je opravdové peklo, vážení přátelé, a měli bychom to zakázat. Ještě poslední, řekla bych, že docela dobrá zpráva. Jeli jste s Vystrčilem na Tajván, u nás si neškrtnete, vzkázala Čína firmám. Čínský vládní list China Daily nastínil, jak bude komunistická vláda v Pekingu reagovat na cestu předsedy Senátu Miloše Vystrčila na Tajván. S odvoláním na zdroje obeznámené se situací list China Daily uvedl, že z rozhodnutí čínské vlády se žádný z podnikatelů, který se účastnil cesty Miloše Vystrčila na Tajván, nedostane na čínský trh. Ekonomické brány Číny zůstanou těmto podnikatelům zavřeny. Tak vážení a milí přátelé, myslím si, že to je ze strany Číny docela elegantní řešení této zapeklité situace. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji krásný večer a předávám vysílání jak jinak do studia Beta.